Americká firma Pro Tool pustila sérii velice příznivě oceněných, naceněných integrálních nožů z ocelí 1095, 1075, tohle další je z 1075, pro mě jako se vyrábí třeba kondory. Omotávka, pod ní ale příprava na střenky. Mírně dutej výbrus, to je daný technologií broušení, zřejmě nějakým kotoučem o velkým průměru, celkem běžná věc. Vysloveně pracovní nástroj, nic zbytečného navíc, pěkně zpracovaný a z velmi dobrý oceli. V tomhle případě i s velmi pěkným pouzdrem. Moc pěkně zpracovaným. Je znát, že to není žádný šunt. To je prostě výprodej za super ceny.